Ahoj přátelé, někdy se podíváte na fotografii úžasně krásného místa na naší planetě a myslíte si, že obrázek byl buď upraven, nebo je to kompletně vytvořená kulisa pro film, téměř od nuly. Poté si informace ověříte a s překvapením zjistíte, že vše je skutečné. Žádný podvod. Zde je fotografie tohoto kurdského města, jen jednoho z nich. Začněme tím, že v různých zdrojích je osada nazývána městem i vesnicí, ale pokud jde o mě, 8000 obyvatel plně ospravedlňuje statut malého města. S názvem je možná stejný zmatek jako se statutem osady. Někdy je to El Amadia, v jiných zdrojích Amedi, ale domluvme se, že to podle názvu bude první verze. Proč je toto malé město v iráckém Kurdistánu tak překvapivé? Nejnápadnější na obrázcích je samozřejmě fakt, že El Amadia se nachází na plochém vrcholu hory v nadmořské výšce 1400 metrů. Město připomíná orlí hnízdo. Nabízí výborný výhled do údolí pod ním. Mimochodem v jeho okolí je mnoho míst, která jsou ideální pro obdivování zdejší horské krajiny, majestátní a uhrančivá. Místním obyvatelům žijícím na okraji osady lze jen závidět. Z oken se otevírají neskutečné výhledy. Město je dlouhé 1000 metrů a široké 500 metrů. Rozhodně je lze nazvat jedním z nejstarších měst s nezměněnými hranicemi, a to z pochopitelných důvodů, protože se nemá kam rozšiřovat, neboť jeho hranice tvořila sama příroda se strmými útesy. El Amadia je pohraniční město ležící asi 570 kilometrů severně od Bagdádu a v těsné blízkosti hranic s Tureckem, necelých 20 kilometrů. Pozoruhodné ale je, že cestu tam blokují hory a dnes se jediný úsek silnice do Turecka nachází 90 kilometrů od El Amadia. Město má bohatou a zajímavou historii. My se však omezíme jen na ty nejzajímavější momenty. Osada je známá už od počátku 3. tisíciletí před naším letopočtem. Dlouho se tam dalo dostat jen úzkým schodištěm vytesaným do kamene. Během své historie byla El Amadia ovlivněna různými národy a státy tohoto regionu. Protože to byla vynikající pevnost a vlastnictví takového nedobytného města mělo strategický význam. Od roku 1276 do roku 1843 se na území moderního Iráku, Turecka a Iránu nacházel mocný kurdský emirát Badinan. Po dlouhou dobu byla El Amadia jeho hlavním městem a na území města pokojně koexistovali Židé, muslimové i křesťané. To bylo možné díky politice emirátu, tolerantního k různým náboženstvím. Nicméně i poté, co zanikl, byla situace nějakou dobu stejná. Nyní významnou část obyvatel tvoří muslimští Kurdové, navíc ve městě žijí křesťané, díky čemuž v El Amadia funguje vinotéka. Stojí za zmínku, že vztahy mezi představiteli dvou velmi odlišných náboženství jsou stále dobré, sousedské. A nyní se rychle přesuneme do moderní doby a povíme si o tom, jak můžete toto úžasné místo vidět na vlastní oči. Cestování po Iráku není snadný úkol. Je třeba si uvědomit, že na některých místech to není nejstabilnější region. Ale přesto je cestovní ruch v El Amadia v zásadě rozvinutý. I když je určen spíše pro místní obyvatele, cizinci jsou poměrně vzácní. Kromě toho musíte pochopit, že zejména v současné době nebudete moci jednoduše otevřít internet a rezervovat vstupenky do města a hotelové pokoje. Ale přesto si zkuste udělat jakousi trasu. Prvním cílem bude město Erbil v severním Iráku. To je hlavním městem autonomie iráckého Kurdistánu. Letadla do něj létají z většiny velkých měst v Evropě. Další bod je vzdálený 150 kilometrů. Jedná se o město Dahuk, kam se dostanete autem nebo autobusem. A nyní jsme už 70 kilometrů od horského městečka z fotografie. Z Dahuku jezdí autobusy, ale je jich velmi málo, takže k jejich použití je potřeba mít mimořádné štěstí. Jinak jsou ještě dvě možnosti. První je autostop. Zní to jako riskantní podvod, ale ve skutečnosti je to mnohem bezpečnější, než to vypadá. Druhou možností je auto z půjčovny nebo taxi, přičemž taxi je možné sdílet. To znamená, že si vyberete auto a to pojede do El Amadia, když naberete dostatečný počet cestujících. Cesta trvá asi 90 minut,
Ale musíte mít štěstí s dopravními zácpami. Stojí za zmínku, že všechna města na cestě z Erbilu jsou neuvěřitelně turisticky zajímavá. A vůbec irácký Kurdistán dokáže uspokojit potřeby i těch nejnáročnějších cestovatelů. Protože významnou část tvoří Mezopotámie, oblast mezi řekami Tigris a Eufrat. Právě tam vznikaly největší civilizace starověkého světa. Příroda, i když není rozmanitá, je svým způsobem úžasná a krásná. Ale vraťme se k Orlímu hnízdu. Lezení do města po úzkém schodišti vytesaném do kamene v naší době samozřejmě není nutné. Je tu dobrá asfaltová cesta. Přímo v El Amadia nejsou žádné hotely, ale lze je najít 2 až 3 kilometry od města, pokud se přesunete směrem na Dahuk. Pokoj tam bude stát asi $17. V případě potřeby můžete také jednat s místními obyvateli žijícími v okolí. Pro naprosto extrémní lidi je tu dokonce možnost bezplatného přespání přímo ve městě. Místní jsou připraveni hosty bez problémů pustit do mešity, i když budou muset spát přímo na koberci u vchodu. Zkušení cestovatelé se toho pravděpodobně nebudou obávat, ale jak ukazuje praxe, je nejlepší zůstat v osadách nacházejících se mimo El Amadia. Právě z nich se otvírá neuvěřitelný výhled na horské město. Zvláštním štěstím je povečeřet v restauraci a užít si přírodní scenérii a výhled na El Amadii. Pokud jde o zmíněnou mešitu, je to jedna z nejvýraznějších památek města. Velká mešita Amadia neboli Amedy, postavená ve 12. století, je nejstarší a největší v regionu. Celkově má rozlohu 2000 metrů čtverečních a pojme až 300 věřících. A slavný minaret je vysoký 30 metrů. Byl postaven za vlády sultána Husajna al-Valiho v 15. století. Minaret obsahuje točité schodiště se 103 schody, které vedou na vrchol. V mešitě se také nachází škola Kubak School, která byla kdysi největším vzdělávacím institutem v regionu. Vyučovali se zde různé náboženské a právní vědy. Na území mešity je také knihovna, která stále obsahuje starověká díla. Pokud zapomenete na dávnou historii a krásnou krajinu, pak je El Amadia docela obyčejné město. Má vše, co potřebujete pro více než pohodlný pobyt. Obchody, restaurace, klub pro mládež, policejní stanici a různé vládní agentury. Populace je pouhých 8 000 lidí a není možné je zvyšovat. Naopak domorodí obyvatelé jsou často nuceni odejít. Faktem je, že město nelze rozšířit a proto nebude možné postavit nové bydlení. Na to prostě nejsou volné pozemky. Hlavními zdroji příjmu místních obyvatel je chov ovcí, služby a v menší míře cestovní ruch. Navíc do města samotného lidé tolik nechodí. Bylo jen štěstí, že bylo obklopeno významnými památkami a letovisky. Obyvatelé El Amadia se navíc snaží město zapsat do seznamu světového dědictví UNESCO, aby zachovali stávající památky a následně je proměnili v oblíbené destinace turistů z celého světa. El Amadia je nádherný pohostinný kout s mnoha starožitnostmi z různých epoch, které rozhodně osloví ty, kteří si nedokážou představit svůj život bez hor. A opravdu doufám, že se místním obyvatelům podaří oslovit UNESCO, získat peníze na obnovu všeho, co je potřebné, a přitáhnout pozornost turistů z různých zemí. Doufám, že se vám video líbilo. Mohl jsem vám tak ukázat další úžasný kout naší planety, o kterém jste možná nevěděli. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud jste se dozvěděli něco nového. Napište komentáře a brzy opět na viděnou.